Tak lidi, vítám vás zpátky, dneska na mém YouTube, dneska jsem se rozhodl zase na nový rok 2018 vlastně jít znovu trénovat s Mastou na box. Kdybyste nikdo nevěděl, tak doporučím, kam jít trénovat. A doufám, že se to dostanu, protože jsem třech měsících zase zpátky, tři měsíce to byl Masta. Tři, no. Naposled jsem tebe vlastně s Jirkou a Kao a s Pípou a nějak od té doby jsem se nějak neobjevil. Já jsem toho moc držel hodně. No každopádně zpátky a trošku jsem si zavázal špatně ruku na pravý straně, no. A na levou už má správně, takže jsem se na to dostanul a doufám, že mi Masta dneska nebude tolik. Že mi půjdeš na mě zlehka, že jo? Po třech měsících, takže za to přežiju lidi. No, držte mi palce, jdem na to. Money, the cars, the clothes, and the fame. For the love of the music is why I'm in this game. And you can ask my boy Yanivi why he doing what he doing and how is he doing it or why he do his thing. Yeah, you see the money ain't a part of it. The fame, I never thought of it. The music is the soul and the rhythm is the heart of it. Hey, so I'ma keep on rocking it straight, hood popping it. Fresh, doing something you haven't heard. Ježišmarja, teď přijde fitness fáze a už mi došla voda. A i všechno, co jsem měl. Všechny si si sebe vražda lidi. Takže choďte potom sami. Je to, když zabije, prej šetří mě. To já to věděl, oni šetří, no. Ještě tady tam tu činku, ne, zaposeral, ne. To bys to není hezký závěr tohleto. Já nemůžu. To bys pořekl nám něco hezkýho, pozitivního. No, přijďte dál, když se takhle neumřete přijde. Tyraně. Vlastně tam čekat větší váhu a ještě o dvě hlavy vyšší, ty vole. To nejde ani došáhnout. To není fér. Nám to hezky řekl v těch souchráníčkách. No, přichráním dřív, když se stále ještě lišky.
chtěl zřídit, tak víte, jako můj k Mastovi, když tak na Instagramu. No tam najdete, to já umírám. A ty úplně špatně. A nikdy nechoďte asi dva dny za sebou, hnedka po třech měsících za sebou na box. Je, sadná léto budu v formě teda. A příští díl doufám, že udělám nějaký sparing s někým, kdo je rovnocenný, veď Masto, a někdo je třikrát větší ve všech zérech, než já. Nebo ta férový. No, Pipa je tady dvakrát vyšší zase, dvakrát větší taky. Že to padne stejně, ale že uvidíme. No, každopádně, jestli se vám toho video líbilo, tak mi dejte like a odběr. A když tak v popisku najdete na Instagram Mastu, kde ho najít, můžete když tak trénovat. Já se s vámi loučím snad příště, až budu točit zase nějaký vlog nebo něco z mýho tréninku, tak se vám to snad bude. Tak já teda budu snad ve formě víc. A třeba máte Mastu. Tak čau. Cože? To se nestane.